Tématem letošní konference jsou prachy. Dobrý den, vážené návštěvnice, vážení návštěvníci. Dobrý den. Jsem velmi rád, že tu můžeme stát. Prachy znamenají svět. Dnešní večírek byl zábavný. To je nebetyčná, skandální nehoráznost. Kdo nic neriskuje, nic nezíská. I love it, I want it. Žádná práce nestojí za to ztratit ženu. Protože si myslím, že design určitě je umění. Pomož nám vyrobit prostě jako nebo vyrobit na situaci planetární. Zmíněho vlastně tam už nebude. Jak poznat, že je čas slavit? Lidi s váma chtějí spolupracovat víc, než vy chcete spolupracovat s nimi. To jsou fantastické věci. Přišli jsme s revolučnou novinkou fotocyklu. The best way to predict the future is to design it, to change it. Jestli hledáme nějaký zdroj, který vymyslel všechno, tak je to rozhodně přemýšlení. Ale já o designu nevím vůbec nic. Je to o tom srdci, je to o odvaze, o motivaci. Great design graficky nejde moc dobře udělat bez dobrýho obsahu. Je to příležitost pro nás, pro všechny. Lidi jsou líní prostě. To vnímám jako takový univerzální voják. Takže prachy seš a v prachy se obrátíš. Takže vlastně každý může být úspěšný. Festival skončil a skončil příznačně kvůli financí. To poslání je urychlit přechod lidstva k trvale udržitelným zdrojům energie. Ale prostě zase si tím vyděláte fakt dobrý prachy. Ego stays outside. Já jsem se vlastně skoro všechno naučil tady. Proto, abyste uspěli, potřebujete talent, pracovitost a aktivitu. Jakákoliv věc s designem se lépe prodává, než jakákoliv věc bez designu. Odozlí na tam jsou pěkné babi. Tak vás roznesou na kopytech. Až jsme říkali, to je v prdeli. No a poslední důležitá věc je nebuď hrete. Mimořádně povedená akce. A robte věci tak, aby se vás lidé ptali, čím náhodou těší. Děkuji pěkně. Díky organizátorům za pořádání této úžasné akce. Takže mír a lásku. Mějte se hezky.